vás vítám na dnešní debatě z cyklu Face to Face na téma liberalismus versus konzervatismus. Já jsem Vladimír Zadník, jsem předsedou pražského sdružení studentské organizace Student for Liberty a rád bych vám řekl na začátek pár slov o naší organizaci. Students for Liberty.cz je nezisková a politická studentská organizace, která sdružuje studenty, kteří se zajímají o myšlenky svobody. Naše činnost má takové dvě hlavní části. První z nich je část edukační. Do té spadají přednášky, které organizujeme po celé České republice, především na vysokých školách. Dále debaty, jako je třeba ta dnešní. Dále organizujeme konference a také distribuujeme literaturu a zároveň překládáme. Pokud budete mít zájem o nějaké knihy, tak vzadu na stolečku po pravé straně máme několik knih, především ze zdrojů European Students for Liberty, což je v podstatě taková spřízněná organizace, která nás podporuje jak formou knih, tak co se týče jiných zdrojů. A tohle je ta edukační část a druhá část je taková méně formální, v podstatě taková netfotingová. A jedná se především o Liberty Eveningy, což jsou takové méně formální večery, vždy uvedené krátkou přednášku. Organizujeme je vždy v průběhu semestru, každou druhou středu, a to v Café Campus. Rovnou využiju té příležitosti a pozvu vás na další Liberty Evening, na kterém budeme mít, náš host bude tam šťastný a bude mluvit o tom, jak ekonomové zkoumají ekonomii, respektive o tom, jak principy a metody ekonomie lze využít pro debatu, pro možná přesvědčení názorového oponenta, takže tím zároveň jsou naši dnešní diskutující. A já už předám slovo moderátorovi dnešního večera, Davidu Robkovi, který je předsedou správní rady Liberálního institutu. Dobrý večer, dámy a pánové, já s dovolením zůstanu sedět a velmi krátce představím naše dnešní diskutující a poté vám krátce osvětlím formát dnešní debaty a pak už předám slovo těm, na které čekáte. Po mé pravici a dnešní první diskutující je pan doktor Roman Joch, můj dlouholetý kolega z Vysoké školy ekonomické a současný ředitel Občanského institutu. Jak jistě tušíte, tak pan doktor Joch bude na dnešní debatě zastupovat konzervatismus. A po mé levici je to opět můj dlouholetý kolega z Vysoké školy ekonomické a v současnosti rektor Vysoké školy Cevro Institut, pan profesor Josef Šíma. Krátce k formátu debaty. Oba naši řečníci dostanou prostor v rozsahu přibližně 7 minut, aby představili myšlenkový směr, který dnes zde reprezentují. Poté dostanou přibližně stejný časový rozsah k tomu, aby reagovali jeden na druhého, na čež budou následovat otázky mé, tedy otázky moderátora, a nakonec to, na co se nejvíce těšíte, a to jsou otázky publika. Toť tedy velmi krátce k formátu naší debaty, představení hostů, a teď mi dovolte, abych předal slovo panu doktoru Jochovi. Takže hezký večer, dámy a pánové, vážení přátelé. Děkuji organizátorům za pozvání na tuto debatu, doufám, že si ji užijete. A dovolte mi především říci, že důležitější než nálepky konzervatismus, liberalismus jsou celkové konkrétní postoje, které ten člověk prosazuje, konkrétně politika, kterou prosazuje, bez ohledu na to, zda se označuje za liberála nebo konzervativce. A za druhé, úplně na úvod mi dovolte taky říci, že jak konzervatismus, tak liberalismus jsou pojmy, které zahrnují velice rozdílné politické myšlenkové proudy a některé v rámci té jedné škatulky jsou dokonce protikladné. To znamená, mohu říci, že jsou typy liberalismu, které jednoznačně preferují před jinými typy různých jiných konzervatistů. To chci, aby jste věděli hned na úvod. Ale budu se držet toho tématu, to, co jsem já dostal e-mailem jako zadání, byla otázka, že mám obhajovat tezi, proč je konzervatismus lepší ideologií než liberalismus.
No a ta otázka je odpověď. Protože konzervatismus není ideologie. Na rozdíl od liberalismu, socialismu, anarchismu, fašismu, feminismu, což je moderní forma fašismu. Konzervatismus není ideologie. A když to není ideologie, co to je? Je to postoj a přístup. Je to postoj nedůvěry vůči člověku a taky postoj nedůvěry vůči státu. Konzervativci se na stát dívají slovy George Washingtona, stát je dobrý sluha, ale slýpal. A tak je to přístup k člověku a ke společnosti. Přístup, který tvrdí, že jak člověk, tak už následně její společnost je křehká a nedokonalá. Člověk není morální ani intelektuální superman, je to bytost omezená, a tudíž ani žádná společnost nebude úplně utopická. A ty ideologie, které nám nastínují utopii, neříkám, že to nutně liberalismus, jsou v tomto fatálně mylné, a nejenom, že jsou mylné, jsou taky škodlivé. V čem je její nebezpečí? Ale domnívám se, že určitý liberalismus v extrémní ideologické formě je taky nebezpečný. Nebezpečný je proto, že nám sugeruje, že stačí nějaká politická reforma nebo dokonce revoluce a lidé budou šťastní. A to je zásadní chyba, protože politika dlouhodobě nečiní lidi šťastnými. To, co činí lidi šťastnými, lidé by měli hledat štěstí, jsou rodina, smysluplné práce, přátelé, případně náboženství. Nebezpečí ideologií je v tom, že si uvědomují, že politická změna učiní lidi šťastný. A právě protože konzervatismus je nejméně ideologický, domnívám se nejméně, se vyhýbá tomuto pokušení. Za druhé, konzervatismus je proto, preferuji před liberalismem, protože konzervatismus, jak už sám název napovídá, dokáže nejlépe ochránit, konzervovat společnost. Konzervatismus vychází z předpokladu, že i když jsme nedokonalé společnosti, tak máme být vděční za to dobré, co je. V tom vidím největší rozdíl mezi konzervatismem na jedné straně a všemi ideologiemi, a teď už i liberalismem, na straně druhé. Konzervatismus vychází z toho dobrého, co máme, a to největší dobro je svoboda. A jsme za to vděční, že to máme. A až z tohoto základu pak se díváme na dostatky a ty chceme postupně případně reformovat a odstraňovat. Mnozí ideologové vycházejí z přesně opačného pohledu. V této společnosti je spousta chyb, neřeští, zločinů, neřádů a příliš vysoké daně. To znamená, trpí mentalitou zapšklosti, nespokojenosti. Protože mají příliš vysoká očekávání. Konzervativci, protože mají mnohem nižší očekávání, mnohem více jsou smíření s lidskou nedokonalostí, jsou celkově šťastnější lidé než všichni ostatní. Existuje jeden americký sociologický průzkum, který ukazuje, že konzervativci v průměru jsou více spokojení se svým životem než ostatní. Konzervatismus samozřejmě vychází z toho, že i když máme vděční za to dobré, co ve společnosti jsou v ní nedostatky, ale uvědomuje si, že ne každá změna je změnou k lepšímu, ne každá změna je reforma. Pokud identifikujeme nějakou chybu, nedostatek, například ty vysoké daně nebo feminismus, je správné je odstranit. Ale pokud není nutné měnit, je nutné neměnit. To znamená, pokud konzervativec vidí nějaké fenomény, jevy, hodnoty, předsudky ve společnosti, tak není ten, kdo přijde se sekirou a hned je zničí. Pokud nevíme, proč jsou, a nemáme silné přesvědčení o tom, že jsou zlé, je lepší je nechat na to tolerovat. No a teď už k tomu asi hlavnímu, ke konzervativnímu pohledu na stát. A tady, myslím si, v tom typu konzervatismu, ke kterému já se hlásím, řekněme, když na škále pohledu na stát máme na jednom polu konzervatismus libertariánský nebo více liberální, na druhém konzervatismus více paternalistický, tak já patřím k tomu prvnímu polu. Tak v pohledu na stát konzervativci říkají, že stát je nutný. V tomto se radikálně budeme rozkázat se všemi anarchokapitalisty, jakkoliv ctihodní a vysoce postavení by byli. My konzervativci se domníváme, že stát je nutný, je nesmírný, je daný lidskou přirozeností, ale role státu má být konzervativní, to znamená zachovávat právo a pořádek, ale má mít ambici lidí zlepšovat, vylepšovat a měnit. Nemá mít roli transformační a revoluční. Má garantovat právo, bezpečí a naše svobody a pak se má společnost sama spontánně vyvíjet, ať se vyvíjí kam chce. Takže myslím si, že tento konzervativní pohled na stát vyjádřil dobře James Madison ve Federalistovi číslo 51,
ve kterém napsal, že co jiného je stát, než nejvěrnějším obrazem lidské přirozenosti. Kdyby lidé byli andělé, nebylo by zapotřebí žádného státu. Kdyby lidé vládli andělé, nebylo by zapotřebí žádných vnějších ani vnitřních kontrol a omezení státní moci. Svoboda je nejvyšší politickou hodnotou, velkou hodnotou, žádoucím cílem, ale svoboda není samozřejmá. A myslím si, že tady je další odlišnost od konzervatismu a liberalismu. Liberalismus, klasický liberalismus, to je v podstatě jediný liberalismus, který stojí za něco. Do toho levicového pokleslého liberalismu. Předpokládá, že svoboda je lidským právem. No, možná ano, je právem daným lidskou přirozeností, ale v praxi je velice těžké ustavit a udržet svobodnou společnost. Je neustále ohrožovaná zevnitř etatistickými tendencemi, zvnějšku, různými možnými nepřáteli. Takže, aby svobodná politika a ekonomika, které ještě jednou opakují, jsou hodnotou a v tomto se jednoznačně shodují s klasickým liberalismem, aby byly ve společnosti ustaveny a udrženy, tak je nutné, aby existovaly určité morální a kulturní předpolitické a předekonomické předpoklady té společnosti. Pokud nejsou, tak svobodná politika a ekonomika buď nevzniknou, anebo se neudrží. A tady si myslím, je největší rozdíl mezi klasickým liberalismem, který postuluje svobodu, co by hodnotu politickou a ekonomickou, a to vše. A konzervatismus řekne, ano, je to hodnota, ale aby byla jednotná něco důležitějšího, než svobodná politika a ekonomika. A to je patřičná kultura a morálka, která odpovídá lidské přirozenosti a je tudíž nápomocná k určení svobodné společnosti. Vidím, že tady je k rozdání tato brožurka, kterou jsem četl. Autorem je Larry Reed, americký klasický liberál. A ta brožurka je ne politickým ekonomickým traktátem, je morálně kulturním traktátem. A autor si kladne otázku, are we good enough for liberty? A tím mi v podstatě autor této knížky v podstatě ukradl všechno to, co jsem chtěl teď říct. Proto, aby svoboda byla, my musíme být pro ní dost dobře. A to není každá společnost. Nejlepším příkladem toho je osud společnosti na sever od Rio Grande a na jih od Rio Grande. Nebudu uvádět nějaké patologie, jako je subsaharská Afrika a tak dále. Podívejme se na společnosti na sever od Rio Grande, to jsou dva státy dnes. A na jih od Rio Grande jich spousta. Když se latinskoamerické země... Pane doktore, já vás možná poprosím, abyste si to nechal. Na poslední test. Když se latinskoamerické země liberalizovaly, získali svobodu od Španělska, tady si všechny klasicky liberální ústavy, stejně jako měla Amerika. Přesto na sever od Rio Grande byla vždycky svobodná společnost, když vůbec nebo v Kanadě. A na jich od Rio Grande byly převraty, diktatury, revoluce, kontrarevoluce a masakry. To znamená důležitější než politika, ekonomika, kultura a morálka. A myslím si, že to je unikátní vhled konzervatismu. Jako konzervativec a pan doktor Joch jako liberál.
Což ale u diskuzi činí zajímavější, protože opravdu to, co rozhoduje, nejsou ony škatulky, ale je to nějaký ten základní akcent daného myšlenkového směru. Já bych si dovolil na začátku možná zmínit to, s čím Romanium skončil, a zacitovat Leonarda Reeda, který napsal jednu takovou hezkou knížku, která se jmenuje Anything That Is Peaceful, tedy při položení si otázky, co by lidé měli mít právo dělat, aniž by proti nim nebylo použito státního násilí, tak odpověď je cokoliv, co není násilné, cokoliv, co je mírové, cokoliv, co má povahu nějaké dobrovolné interakce s tou druhou stranou, ať už jsme v jakémkoliv typu vztahu. Jinými slovy, že klasičtí liberálové vždy říkali, že použití násilí a donucení ve společnosti musí být radikálně omezeno, že všechny takzvané, jak říkal Nozick, kapitalistické akty, vztahy mezi dospělými lidmi, pakliže se nejedná o akty násilí, tak by měly být umožněny. Neměla by být použita síla ve formě státního donucovacího aparátu. A už tento základní postřeh a základní stavební kámen dává poměrně principiální odpovědi na takové ty otázky, které jsou diskutovány ve veřejném prostoru, když se píše v novinách, všechny ty otázky ohledně rozsahu paternalismu, od kouření v restauracích, po to, jestli má existovat, má mít právo existovat soukromá škola a sama si naplnit to, o čem bude chtít vyučovat a jak bude chtít vzdělávat své studenty. Tedy, že ta klíčová otázka není o tom, zda jsou důležité nebo nedůležité hodnoty. Ta otázka je prvotně o tom, v jakých situacích je možné použít násilí. Jinými slovy, jaké jsou ty mantinely, ta základní struktura pro fungování společnosti, kterou bychom mohli nazvat nenásilnou, harmonickou. A to jsou ony základní stavební kameny klasického liberalismu, tedy respekt ke svobodě jednotlivce a na druhé straně respekt k soukromému vlastnictví. To, že tyto skutečnosti mají nějaké a důležité ekonomické aspekty, jako třeba, že takovýto respekt k soukromému vlastnictví bude mít za následek větší ekonomickou prosperitu, než když ten respekt nebude existovat, je dobré vědět, o tom konec konců je vesměs celá ekonomická věda, ale to není ten hlavní důvod. Jakkoliv samozřejmě najdeme i klasické liberály, konsekvencialisty, kteří budou zdůvodňovat potřebu nerozmutelnosti soukromého vlastnictví těmi důsledky, těmi to jako pozitivními dopady na kvalitu lidského života. Na druhou stranu najdeme ty, kteří říkají, že to je jenom takový jako důležitý vedlejší produkt, ale není to ten klíčový argument. Klasičtí liberálové by tedy říkali, že ve společnosti musí existovat právo, tedy musí být eliminováni násilníci, hlupové a zloději. A že pouze v takovémto prostředí může následně vzkvétat společnost a můžeme my společně se přičinit o to, aby ta naše společnost nebyla pouze společností nenásilnou, ale byla i společností dobrou. Abychom sice třeba všichni měli právo, na jednom hloupém příkladu to uvedu, měli bychom právo pročítat se pornografickými časopisy, ale většina z nás, přestože toto právo má, ho nevyužije a raději se bude pročítat Shakespeare. Čili, že dobrá společnost je něco, co je cílem, ale je to výsledek společenských procesů, u jejich základů musí stát respekt k soukromému vlastnictví a k rozhodnutelnosti osobní integrity člověka.
že veškeré společenské cnosti jsou něco, co musíme společně vytvořit ve společnosti, která nebude společností privilegií. Klasičtí liberálové říkají, že politicky přidělovaná privilegia do společnosti vnáší konflikt. Dokonce klasičtí liberálové přišli s předmarxistickou teorií tříd, když říkají, ano, ve společnosti mohou existovat vykořisťovaní a ti, co vykořisťují, ale není to ono rozlišení společnosti na zaměstnance a zaměstnavatele nebo kapitalisty a dělníky, ale jsou to na jedné straně ti, co žijí z politických privilegií a z přerozdělování například, a ti parazitují na zbytku společnosti. A takováto společnost nemůže být společností dobrou, protože v sobě obsahuje ona privilegii. No a zajímavá diskuse uvnitř liberalismu je samozřejmě o to, zdali ony základní stavební kameny, jako je panství práva, jestli je to záležitost, která není zbytí, aby byla produkována nějakým minimálním státem, tedy že jestli je nutné mít v té společnosti, která bude jinak harmonická, nějaký ten aspekt politického donucení ve jménu toho, aby mohlo být vytvořeno panství práva, které je nutné. A nebo jestli můžeme mít i takové věci, jako je právo, jako produkt té společnosti neprivilegované. A tady se dostáváme na tu debatu mezi klasickými liberály a anarchokapitalisty, kteří ti druzí se domnívají, že právo je společenská instituce, která je výsledkem jakéhosi kvazi tržního procesu selekce toho nejlepšího, kdo bude schopen právo obhajovat a vypracovat. Čili že spor se tady nevede o to, co se má být, nebo co je oním základem pro vytvoření o něch mantinelů nekonfliktnosti, odkud kam až člověk může nakládat se svým tělem a svým majetkem, aniž by se musel doptávat někoho jiného, jestli to nevadí. Ten spor se vede o to, jestli ta produkce práva, spravedlnosti nebo ochrany musí být produkce státně monopolistická anebo tržní. A tu též debatu můžeme mít o jiných věcech, jako jsou třeba peníze. Má-li být centrální banka, případně je-li představitelné něco jako konkurenční produkce peněz. Tak a já myslím, že podobné dílčí problémy můžeme řešit v sekci, která bude věnována vašim otázkám. Já bych poděkoval panu profesorovi za jeho tvrdili, že jsou vysokoškolští pedagogové, jak byli jindáte publikum, tak jsou k nezastavení, i když na začátku říkají, že řeknou dvě, tři věty. Dovolte mi nyní požádat Romana Jocha, aby zareagoval krátce na představení liberalismu ze strany pana profesora Šímy a naopak potom požádáme Josefa Šímu, aby zareagoval na pana doktora Jocha. Mám asi dvě reakce parciální. S celkovým pojetím nemám nějaký zásadní problém. Minimalizace donucení v rámci společnosti je žádoucí. Taky souhlasím s tím, že morální volby, aby byly morálními, musí být dobrovolné, to znamená, nemůžou být donucení. Takže s tím zásadním pojetím souhlasím. Prudencia, rozvážnost, rozumnost, praktická moudrost. Ta říká, že my ideály nikdy v plné podobě nemůžeme realizovat. Takže to první, co bych chtěl říct, je, že úvahy o tom, že může být společnost plně bez donucení a pod donucením rozumím zdanění, to považuji za naprosto nerealistické a utopistické a dokonce škodlivé si tím zahrává. A ten hlavní důvod je obrana.
Samozřejmě může se společnost bránit, když je napadena gorilovou válkou svobodomilovných jednotlivců, partizánů. Ale hlavní zkušenosti 20. století říkají, že proti dobře zorganizovaným tyranským militaristickým říším, když otroci vykonávají nehodné věci na rozkaz, na povel, potřebujete pro úspěšnou obranu koncentraci v času a prostoru. To znamená vrchní velení. A potřebujete taky minimální prostředky, které jdou nad rámec dobrovolného zápasu. Potřebujete zdanění pro účely obrany. Zdá se mi, že úvaha o tom, že může být smysluplná obrana svobodné společnosti nestátní, ve státu, považuji za nezodpovědné. A druhá námitka je, že souhlasím s tím, že zákony mají být donucovací. Ale zdá se mi stále, že zákon může kultivovat něco jako morálné, nepřímo. Vedu příklad, souhlasím s tím, že pornografie mezi dospělými by neměla být zakázána, že její ostrakizace by měla být společenská, dobrovolná. Ale co když to bude dětská pornografie, ale ne se skutečnými dětmi, to je klasický zločin, to je zneužívání dětí, ale počítačově vytvořená dětská pornografie. To znamená, není tam žádná oběť. Má být takováto pornografie taky legální? Tady já bych řekl, že ne. Protože samotný fakt je dehumanizující a vede k rozvolnění morálního klimatu společnosti, které tak povede ke zločinu. Takže když jsem přemýšlel o jednom příkladu, kdybych zakázal něco, v čem jsou jenom konsenzuální vztahy mezi dospělými, tak mě napadl jediný příklad, jsou to drogy, není to pornografie mezi dospělými, ale je to počítačově generovaná dětská pornografie. A neměl bych problém ty lidi posílat do vězení. Děkuji. Friedrich Augustin Hayek, kterému myslím, bychom se oba hlásili, říkal, že oproti té socialistické utopii my potřebujeme mít onen liberální ideál a přemýšlet o něm, o společnosti, která sice není za současné situace v nějaké blízké budoucnosti možná, ale že si na tom ideálu můžeme otestovat platnost naší argumentů. Já bych proti tomu příkladu, který zvolil doktor, zvolil další nebo jiné téma, a to je otázka, kterou můžeme nazvat jako problematika secese. Tedy otázka, jestli můžeme použít sílu někomu, jehož jediný v úzovkách zločin je, že chce, aby ho ostatní nechali, aby si míru dověžil vedle ní. Jakkoliv toto rozhodnutí může mít a bude mít následky. Zde nehovoříme o nějaké výhodnosti tohoto rozhodnutí, ale jenom o tom, zdali ten člověk by měl mít na takovýto akt nenásilný právo. A klasičtí liberálové typicky budou říkat, že ano, maximálně budou namítat nějakou nepraktičnost celé té situace. A v tom budou mimo jiné demonstrovat jistou pokoru, kterou mají vůči tomu, jak by měla ta ideální společnost vypadat. A že podle tohoto liberálního principu by, pakliže budou nenásilní, mohli v té liberální společnosti
vedle sebe žít liberálové s konzervativci, případně s dalšími, což není jisté, jestli bude platit obráceně, jestli ve společnosti, kde by vládl osvícený konzervativní diktátor, jestli by liberál mohl nenásobnou secesi povolit. Přičem samozřejmě může docházet, můžeme si položit otázku, jestli něco takového, jako umožnění tohoto práva, nebude krokem k nějakému jako rozvratu hodnotovému ve společnosti. A pak jsme samozřejmě zpátky u té debaty mezi klasickým liberalismem a konzervatismem. Děkuji. Chcete zareagovat na otázku secese? Otázka secese neboli separace části území z většího státního celku je velice zajímavá otázka. A já bych neřekl, že je automatické právo na separaci, řekl bych, že je podmíněné. Pokud je nějaká větší společnost, sdílí ty samé, dejme tomu, liberální principy s nízkým zdaněním, tak nepředpokládám, že by byl nějaký substantivní důvod pro secesi. Už v podstatě základní lidská práva, svobody, všechny jsou respektovaná stejně pro všechny. Tam, kde je útisk obyvatel části území, tam si myslím, právo na secesi je jednoznačné. Morální právo na secesi, když ne legální podle zákonu dané země, ale morální nepoužitost je jednoznačné. Ale předpokládáme, že práva jsou respektována pro všechny a přesto část obyvatel na nějakém konkrétním území se chce oddělit a vytvořit si vlastní formu společnosti, uspořádat. Bránil by jim? No, pragmaticky bych se s nimi asi dohodl. Pokud to dlouhodobě chtějí, je to jejich touha, tak z pragmatických prudenciálních rozvážných důvodů bych jim asi nebránil silou, protože jsou to my dosavadní spoluobčané, proč je zabít. Kdybych jim teda ale to právo chtěl upřít a za použití síly. A napadají mě dvě situace. První je, kdybych racionálně odhadl, že v případě, že já budu souhlasit se secesí, na tom novém území část obyvatel přijde o dosavadní stav svých svobod, svých základních práv, práva na život, svobodu, majetek. To znamená, pokud secesionisté se chcou podělit proto, aby pak utiskovali menšinu na svém vlastním území, která zatím v tom větším celku není utiskovaná, tak já bych cítil morální odpovědnost chránit tu menšinu v tom stávajícím liberálním stavu. A chci poznamenat, že oddělení části území vedlo k liberálnímu řádu, pouze v menšině případů. Americká separace od britského impéria jednoznačně, Pobaltí od Sovětského svazu jednoznačně. A když se podíváte na tzv. Proces dekolonializace v Africe, tak z bývalých britských občanů, z právě britských občanů, se mnou stali otroci místních krvelačních diktátorů. To je jeden důvod, bych se bránil secesi. A druhý důvod je, když ta země bojuje na život a na smrt proti monstru, když v roce Churchill, 1940, v roce 1940 Churchill bojuje proti nacistickému Německu a nějaký dobrák ze Skotska přijde s nápadem na samostatné Skotsko, tak kdyby byl Winston, tak bych řekl kamaráde, tato fakt není dobrá doba. Takže vyhrajeme válku a pak si jděte svou cestu. Ale v tomto momentu, když my bojujeme o život a o svobodu, a vy se chcete trhnout a být neutrální, nebo dokonce možná na druhé straně, tak sorry. Doplňující otázku. Existuje podle našich obou řečníků právo či svoboda vytvořit společnost, která není založena na těch základních právech, o kterých jste mluvil? Zdá se, že ta odpověď asi z vaší strany bude ne, ale existuje tam nějaká možnost, že řekněme radikální islám, že se vydělí část společnosti, která ovšem dobrovolně přijme hodnoty, se kterými my můžeme jednotlivě nesouhlasit, nicméně v té společnosti se stanou normou. Existuje svoboda nechat je jít a respektovat je, nebo neexistuje? Neexistuje žádné takové morálně přirozené právo. Kdyby v té společnosti byl jeden jediný, v té islamistické společnosti, jeden jediný, který chce žít svobodně, tak 99,99% těch zbylých nemá právo zotročit, tu svobodu vzít. Takže neexistuje žádné právo morální přirozené na vytvoření této společnosti. Ale pokud se tak stane, pokud nějakým nedopatřením osudu se tak stane, my se můžeme rozhodnout takovou společnost tolerovat jako menší zlo. Protože za prvé nemůžeme s tím nic udělat, za druhé, kdybychom se něco snažili udělat, bylo by to pro nás příliš
nákladné. A za třetí možná bychom ani nesvítili. Uvedu příklad. V Maďarsku je Orbán dobrý vládce, má pravou vládnou tak, jak vládne. Já bych řekl, že není moc dobrý vládce. Kdyby jeho alternativou byla Rose Friedmanová nebo matka Teresa, obě dvě dámy bych preferoval před Viktorem Orbánem. A když jedinou realistickou alternativou je Jobbik, konzervativní pohled bude Orbán je menší zlo, když v rámci daných okolností zaplať pánu za Orbána. Já bych to možná jenom dodal, že v otázkách takovéhoto praktického rozhodování ve světě těch druhých a třetích nejlepších řešení přestává být argument nebo relevantní nějaký argument prvním principem, je tam je odpovědí argument jako porovnávání různých zel vedle sebe a tady myslím se, ať už tomu říkáme ideologie nebo politické filozofie, tak ty se posouvají do ústraní, protože ta argumentace je jako ryze praktická. Moje další otázka se týká toho, do jaké míry stát odráží nějaký hodnotový konsenzus ve společnosti a zajímalo by mě, jestli naši řečníci by mohli vymezit tedy příklady těch hodnot, kromě již zmiňovaných života a majetku, které stát má právo vynucovat na svém území. Pan doktor Jorvík zmínil ten příklad dětské pornografie vytvořené na počítači. Já bych se zeptal našich obou řečníků explicitně na otázku legalizace drog, jestli mohou existovat morální argumenty, proč užívání drog by mělo být na území daného státu zakázáno. A potom druhá otázka se týká obchodu s orgány. Jestli mohou existovat nějaké důvody, které by měly bránit, respektive vést stát k tomu, aby bránil obchodu s orgány. Jestli mohu začít, já myslím, že oba ty příklady, jakkoliv mohou být citlivé a jakkoliv obě ty věci mohou mít projevy, které se nám nemusí líbit, tak se ona debata o použití státní moci proti dospělým lidem, kteří chtějí používat jakékoliv substance nebo prodat část svého těla někomu jinému, že zkrátka toto nejsou věci, které by stát měl řešit. A proti takovýmto lidem by sílu používat neměl, což je debata za prvé, a debata ta druhá o morálnosti nebo vhodnosti nebo estetičnosti takovýchto věcí je debata určitě zajímavá a určitě důležitá, ale není to debata o použití síly, je to debata o kultivování, je za prvé znalosti důsledků o něch procesů a o třeba obchodu, a za druhé, jak si debata o tom, zda v dobré společnosti by se něco takového mělo nebo nemělo dít. První otázka drogy. V 19. století ve viktoriánské době, pokud vím, žádné drogy nebyly legalizovány a problém s drogami byl relativně malý v té společnosti. Poukazuje, jak kultura, morálka je důležitější než politika. Dokonce slavné viktoriánské osobnosti jako Sherlock Holmes, které drogy brali, jak víme. Takže má otázka by byla, že v principu, co se týká ideálu, stát by neměl mít ambici zabránit lidem si zničit své vlastní životy. Takže můj postoj k legalizaci drog by byl postupný, to znamená směr správný k legalizaci, ale ne hrna to jednoznačně, začít postupně a vidět, co to z toho společnosti udělá. Takže ty drogy, jako jsou marihuana, hašiš, bych legalizoval prakticky hned. Čistě pro informaci, když já jsem studoval medicínu, což bylo v letech 90 až 96 na té koleji, kde jsem bydlel, podle mého amatérského odhadu, polovina tehdejších mediků, minimálně jedno z těch 6 let, kouřila marihuanu. Kdyby to byl zločin, za který se jde do vězení, nebo by se mělo jít do vězení, tak polovina dnešních našich lékařů by měla jít ve vězení. To ukazuje absurditu pokusu zakázat a trestat marihuanu. Ale pokud není zatím nějaká větší zkušenost, co to udělá, a zatím i v prvním drogám nepřešel,
Pokud je o prodej orgánů, v principu si umím představit situaci člověka v nouzi, zdravého člověka, který prodá svůj orgán někomu druhému. Nejsem z toho nijak nadšen. A pokud by se to připustilo, tak velice striktně regulované. Proč bych byl ochoten na to vůbec přistoupit, na tuto možnost? Protože ten účel samotný není zlý. Je to pomoc jinému být za finančnou kompenzaci. Když darujete krev, tak můžete dostat finanční kompenzaci, není to problém. Ale byl bych už za zákaz toho, čemu bych řekl dobrovolný kanibalismus. To byl případ v Německu, kdy se lidé dva dohodli přes internet, jeden spáchal sebevraždu a dovolil tomu druhému, aby po jeho smrti přišel na něj trošku posvačit. A nikoho v Německu nenapadlo, že toto může nastat. Tak ho nakonec odsoudili za porušení zákona o pohřebnictví, že špatně nakládá s ostatním. Ale kde odsoudili ho za to meritum věci. Já si myslím, že tady to je další příklad konsenzuálního stavu mezi dospělými, který bych zakázal. Protože účel kanibalismu není pomoci životu nebo zdraví někoho jiného, ale je naprosto zvrhlý. Protože dehumanizuje člověka na úroveň kuřete. My jíme, požíráme pečená, smažená kuřata. Ale tu ruku, z kterou jedna ruka netleská, bychom jak se moc konzumovat. Jestli bych mohl jednu připomínku k tomu, co pan doktor Joch zmínil, jako ta jistá opatrnost při legalizaci drogy. Já chápu ten argument, na druhou stranu se nemůžu zbavit, abych se podíval na tu situaci očima jako toho konkrétního člověka, který tedy v tom při uplatnění té opatrnější politiky, třeba na té koleji studentů medicíny, pozře tvrdou drogu v daném okamžiku na místo třeba už té legální takzvaně měkké drogy. A teď k němu přijde ten policista a udělá z něho kriminálníka, protože si do svého těla vpravil něco, co ještě z důvodu opatrnosti není legální. Já myslím, že na nic takového stát nemá právo. Že to není debata o hledání optima rychlosti, aby ta politika neměla podobu hry politiky, ale že je to pořád ta klasická otázka, kde bere stát, případně nějaký orgán, který je jeho nástrojem mocenským právo, aby přišel za mnou, který neudělal nic jiného, než si na trhu koupil nějakou substanci a spolu. Já myslím, že jestli to ten stát udělá, tak nám ukazuje, že stát tu není, jako, aby chránil má práva, ale že má právo porušuje. Kdyby společnost, kde by žili sami kanibalové, asi to nebyla úplně místo, kde by se nám chtělo žít, to, o tom také není pochyb. Ale na druhou stranu... jestli ten jako úchylný jedinec, který předpokládáme je jinak jako docela normálním učitelem na základní škole, a má jenom tu úchylku, že rád pojídá ostatní lidi, kteří dobrovolně mu jako zprostředkovali ten požitek, tak mám s tím problém asi, aby za ním přišel policista a dal ho za to do vězení, protože ten člověk udělal věc, kterou asi já bych nedokázal, ale v mých očích to z něj nedělá kriminálník. No a to je přesně příklad toho, jak ideologická konzistence nutí člověka, velice slušného člověka, obhajovat toleranci naprosto hanebných věcí. Ten důvod je ten, že když to udělá jeden za 10 let a není potrestán, tak asi nic strašného se nestane. Mluvíme o dobrovolném kanibalismu. Když se to ale začne považovat za společenskou normu, protože to není trestané, a rozšíří se to, už to není jeden za 10 let, ale řekněme 10 lidí za rok, tak nakonec ve společnosti se může vytvořit atmosféra, že vlastně lidská bytost, nebo to, co z ní zbyde po smrti, vlastně nemá žádnou hodnotu, ve které bychom měli projevovat úctu. Vlastně není až takový ontologický, metafyzický rozdíl mezi člověkem a kuřetem. No a když takové povědomí se ve společnosti rozšíří, tak
pak je otázka, proč by právě člověk měl mít nějakou svobodu, měl mít nějaká lidská práva. To znamená být tolerancí ohavného, to, co jste řekl, že je ohavné, s tom souhlasím. Toleranci, protože tam není žádná nedobrovolná oběť. Můžete připustit, že ve své společnosti se vytvoří kultura a atmosféra, která podkope veškeré intelektuální důvody pro to, abychom respektovali lidskou svobodu. A ty důvody jsou jedině v tom, že člověk je unikátní bytost. To je to, co nechápou stoupenci práv zvířat. Oni si myslí, že bojují za něco vznešeného, ale ve skutečnosti bojují za omezení lidské svobody. Protože stírají ontologický rozdíl, nebo nestírají plně, ale snižují ten propast mezi člověkem a jakýmkoliv jiným zvířetem. Či více, tak to je ten problém, že vytvoří atmosféru, že vlastně, když dáme zvířatům trochu práv, tak je taky správně lidem trochu práv vzít, například právo nakládat se zvířaty ohavným způsobem. A myslím si, že toto by mohlo vést k tomu. To znamená, v této situaci jsem více aristotelikem než libertariánem. Protože aby politický režim svobody ve společnosti se dlouhodobě udržel, musí v ní existovat atmosféra, která vnímá člověka jako důstojnou bytost. A jestli mohu já úplně krátce, a ta obava ale může jít i na druhou stranu. V okamžiku, kdy umožníme státu to, aby zafungoval na úkor oné legality těch kapitalistických aktů mezi dospělými, tak je to, a může to být první, že se vytvoří kultura k tomu, aby tento první krůček byl následován druhým krůčkem a třetím, a ty další a další už nebudou se tak ohavné, ale o to více lidi budou zasahovat a můžeme skončit jaksi v rukách onoho státu všemocného a v režimech, které zase někdo rozumí, by nemohlo obhajovat, jako je Pol Pot nebo Mao. Čili v okamžiku, kdy začneme hovořit o nějakém, to je ten argument té šedé plochy, tak já věřím, že takový argument dává smysl, ale on prostě vede na obě strany. Ano, ale v současné situaci je méně pravděpodobné, že když nelegalizujeme kriminalitu, nelegalizujeme dobrovolný kanibalismus, že skončíme jako Pol Pot. To je méně pravděpodobné, než když legalizujeme dobrovolný kanibalismus, že skončíme tím, jak se naznačí. Já bych si tady nepřiberal zbytečný, tak položím takovou obecnou otázku. Já myslím, že jsme se vrátili k tomu, na co jsem se ptal na začátku, a to je, jestli pro existenci společnosti musí existovat nějaký morální konsenzus. Jinými slovy, pan profesor Šíma naznačuje, že lidé mohou žít vedle sebe, i když někteří z nich se budou okusovat navzájem, zatímco jiní se okusovat nebudou, zatímco pan doktor Jok zdá se, že nepřipouští tuto možnost, že mohou míru milovně koexistovat v rámci nějak definované široce politické společnosti lidé s naprosto rozdílnými hodnotovými soudy. Interpretuji správně vaše pozice? Za mě potrně ano, já bych jenom přidal, že to riziko toho státu, který bude korigovat, je zároveň rizikem, že se ten kanibalismu, že se ten kanibal stane ministerským předsedou a nám pak všem bude hrozit jako to, že se z té prvotní obskurnosti stane státní politika. A my to vidíme v řadě jiných oblastí, ne zrovna u tohoto, ale to je jenom otázka míry. Vzhledem k některým ministerským předsedům, které jsme měli, možná by byly pokrok. Ale nyní vážně. Nemůže existovat společnost bez minimálního morálního konsenzu. A to proto, že například byste říkal, že musí žít míru milovně a nenásilně. A to už je ten morální konsenzus. To je ten minimální morální konsenzus. Že ani tento nemáte, tak ta společnost je obsovská válka všem proti všem. Takže určitý být minimální morální konsenzus musí být. A teď je otázka, které pomocné trendy ve společnosti, včetně tak nedokonalých, jako je státní legislativa, napomůžou vytvoření, udržení toho správného, to znamená morálního konsenzu, to znamená toho, který nejvíce prospívá individuální svobodě. Tak ta otázka skutečná zní. No, čili v okamžiku, kdy nebude existovat ten elementární morální konsenzus, jako to, že lidé se nemají vraždit a krást jeden od druhého, tak bude potřeba bránit dobrou společnost před tou společností, pro kterou odloupení
a násilí jako je normální a nepříčí se nějaký morální hodnota. A pak to bude boj těch společností jedněch proti druhým a je velká otázka, jakými nástroji se ta společnost dobrá může před tou druhou společností ubrat. Já si dovolím položit poslední otázku. Po té, co jsme probrali kanibalismus, má otázka o adopci dětí homosexuálními páry poněkud bledné, takže ji nechám a zeptám se na něco mnohem zákeřnějšího. A to se týká morální povinnosti participovat na správě věcí veřejných. Je to hodnotou? No, neřekl bych, že je to povinnost. To znamená představit nějakých povinných voleb, povinnosti volit, to je hrůza. Je to něco, co se stává nezbytností. Mají si lidé obhájit svoji svobodu. Myslím, že to byl Lev Trotský, který by si prohlásil, že revoluce nebo válka, pokud se nezajímáte o válku nebo o revoluci, to nevadí, válka nebo revoluce se zajímá o vás a to se neplatí pro politiku. Je jedno, že se nezajímáte o politiku, ale ten váš problém je ten, že politika se zajímá moc o vás a chce vám vaše životy sešněrovat. Takže v této situaci myslím si, že veřejná participace různými způsoby, nemusí to být účast ve volbách, kandidování, ale například přesvědčování svých spoluobčanů je hodnotou, není povinností, ale je hodnotou. Já bych tím souhlasil a dodal jenom to, že v okamžiku, kdy nebudeme kultivovat ony hodnoty, které jsou kompatibilní s tou dobrou společností, no tak nemůžeme čekat, že se to stane. Tím, že kdybych chtěl hovořit ekonomickým jazykem, tak bych tady hovořil o nutnosti existence jakýchsi morálních podnikatelů a budování sociálního kapitálu, aby právě řada těch věcí, které by, myslím, měly být legální, ale nejsou vhodné pro tu dobrou společnost, aby se neděly. A o tom se musí diskutovat, lidé si musí uvědomit rozsah svých svobod, aby tu svou svobodu mohli správně využít. Já si zase neodpustím doplňující otázku, ale tentokrát to nebude nic o kanibalismu, ale lze dosahovat cíle klasického liberalismu nebo libertarianismu politickými prostředky a je to žádoucí, nebo je ta cesta nějaká jiná? Já myslím, že my vidíme, že to mnozí zkouší, že máme klasické liberály, případně libertariány, kteří jsou aktivní v politice a věří v možnost využití stávajícího politického systému pro prosazování hodnot, za kterými stojí. Já myslím, že je poměrně jasné, že takovéto pokusy budou marné, pokud v té společnosti nebude existovat někdo, kdo by naslouchal, pokud tam nebude podhoubí, v rámci něhož právě ony hodnoty budou žít, budou přežívat a lidé budou vědět, proč jsou lepší než ty hodnoty útlaku, státního donucení, státního vynucování morálky. Čili myslím, jediná možná, aspoň jak já to vidím, cesta využití politiky je nemyslet si, že by člověk s tím klasickým liberálním přesvědčením mohl vyhrát a následně nařídit klasický liberalismus, ale že může dávat smysl využít onoho prostoru v politických debat pro vzdělávání populace. Ale smířit se s tím, že ta cesta je dlouhá a že to není otázka nějakého náhodného politického vítězství klasických liberálů, kteří potom zavedou klasický liberální raj na zemi. Tak děkuji. Tím končím tuto část naší dnešní debaty a otevírám prostor pro otázky z publika. Já vás poprosím, abyste se přihlásili, představili a udrželi své otázky co nejstručnější. Tak ty dětské pornografie měl dvě poznámky, poprosil bych vás
nevím, otázka. První poznámka, jestli souhlasíte s tím, nebo jestli, nebo jak byste zareagoval na to, že ta dětská pornografie je substitut toho styku s tím dítětem, že teda čím víc bude dětské pornografie, tím méně bude zneužitých skutečných dětí. A jestli v tomhle světle by se naopak neměla dětská pornografie do toho. A druhá poznámka, jste mluvil o tom, že ta dětská pornografie dehumanizuje toho člověka, ale když ho zavřete do vězení, tak máte pocit, že toho humanizuje to vězení. Tak, to jsem netušil, že tady budou mladí socialisté. Ale budiš. To je ta teorie, že je to substituce. Ale já si nemyslím, že proto existují nějaká empirická evidence, spíše je opačná, že vytváří a u člověka psychologickou transformaci, protože to vnímá jako něco normálního. A pak mu může hrozit pokušení, že si to chce vyzkoušet v našem smyslu. To je alternativní teorie, já myslím, že to je to druhou více faktů. A ta druhá otázka byla, prosím, nebo byla jedna. Jestli vězení ano, ne, vězení nehumanizuje, ale smyslem vězení není humanizovat. Smyslem vězení v správném pojetí je potrestat. Potrestat toho člověka. Takže já nevěřím v takové ty koncepce vězení pedagogicko-terapeutické, chudáček společnost, co špatně vychovala, proto rozmlátil hlavičku těm dětičkům, nebo vylečíme do vězení. Ne, vězení je trest za zločin. A smyslem není humanizace, ale tak trestat, případně ho inkarcerovat tak dlouho, aby nastala recidiva. A když udělá znovu, tak ho potrestat znovu, tak ale už, že pak už nebude mít žádnou praktickou možnost. Takhle, v klasickém případu. Samozřejmě trest za krádež nemá jen do životní věci. Ale vy jste sám připustil, že ty počítačově generované pornografie, to žádný trest, vlastně, to žádný zločin vlastně není. Takže jste jenom mluvil o té dehumanizaci toho člověka. Proto se tam na to, jestli to věc s nima připadá, jako že to člověka humanizuje víc. Já si neříkám nutně, že trest za počítačově generovanou lidskou pornografii má být vězení. To může být pokuta, drastická pokuta. Já si ještě dovolím doplnit tu otázku a pak už se možná posuneme od dětské pornografie. Nicméně já jsem z té vaší odpovědi měl pocit, že by možná ta vaše pozice mohla být empirickou otázkou. Připusťme, že ta teorie, kterou tazatel předestřel, je pravdivá. Změnilo by to nějak váš postoj, nebo je ten postoj principiální bez ohledu na konsekvence? Kdyby existovala silná empirická evidence, že sledování dětské, stále mluvíme počítačově generované pornografie, vede k léčbě člověka, to znamená, ztratí sexuální touhu po dětských objektech, tak bych to připustil. A připadá mi naprosto kontraintuitivní, že čím více se budete dívat na dětskou pornografii, protože vám to dělá dobře, že ztratíte zájem dětskou pornografii. Spíše si myslím, že se všemi lidskými slabostmi a neřestmi holdování zvyšuje závislost. Když děláte opakovaně, se chováte neslušně k jiným lidem, tak se sám časem stanete neslušný a buranský. Když vás lidé štvou, ale chováte se tím laskavě, tak časem se sám stanete laskavým člověkem. Jak jsem si tedy uzmu mikrofon. Dobrý večer, moje jméno je Jirka, ale já mám prasmičku, tak dneska už zaznělo téma obrany. To je kolektivní záležitost, takže kolektivní obrana je efektivnější než individuální. A možná ty souvislosti bych se zeptal, jak si představit na možnost optoutovat občana ze systému, který se vzdá na možnosti bránit se, zda se výhod toho systému státu, který mu poskytuje, z jakých hloupností by teda on si mohl hlásit všeho, státu nic nepožadovat, až jít úplně autonomně na svým nějakým vlastním území. Já bych samozřejmě proti takovému to člověku nepoužil státní mocenský aparát, což neznamená, že to rozhodnutí musí být nutně z jeho strany moudré. Na druhou stranu mně přijde naprosto jako absurdní a nemístné, aby když někde potkáme skupinu pacifistů,
kteří nebudou chtít přispívat na národní obranu a budou to jinak mírumilovní lidé, takže je dáme do vězení, protože neplatí daně a obviníme z toho, že jsou černí pasažéři a jejich zájmem je jenom ulít se splacení daní. Já myslím, že pacifisté mají právo na to, aby nám ostatním, kteří třeba věříme v to, že obrana je veřejný statek, tak oni měli mít to právo žít vedle nás a čelit důsledkům svého rozhodnutí. Pacifisté, pokud jsou pacifisty, z důvodu vlastního svědomí je nesprávné nutit bojovat, vzít zbraně a zabíjet jiné lidi. To znamená, rozhodně bychom měli respektovat právo pacifistů být pacifisty. Ale zároveň musíme říci, že z liberálního lidské politické svobody, abych to řekl přesněji, pacifismus vůbec není obdivuhodná pozice, protože říká, že jakékoliv použití násilí je horší než jakýkoliv mír, včetně mír se s vlastním zotročením. To znamená, pacifisté, když to myslíte dokonce, mají otrockou mentalitu, to znamená, raději budou žít, ať by se bránili jako otroci, než aby bojovali za svoji svobodu. A ve svobodě mohou žít jedině tehdy, když budou jiní lidé nepacifisté, ochotní je bránit před těmi, kdo je chtějí zotročit. A proto si myslím, že mají právo nebojovat, když nechtějí, ale nemají právo neplatit daně pro svoji obranu, těm, kteří budou riskovat své životy pro jejich obranu. To právo nemají neplatit. Tak, dobrý večer, já jsem Lukáš z Vinohra. Já mám na každého pána jednu otázku a vrátím se trochu k těm drogám, které jsme si bavili 10 minut zpátky. Pana Šíně jsem chtěl zeptat, vy vlastně jste říkal, že stát nemá bránit transakcí mezi dvěma zbudnými lidmi. Ale moje otázka, já jsem na tím přemýšlel teda v souvislosti s hernama nebo s hraním hazardních her, ale týká se to i drog samozřejmě. Tak jestli ten člověk, který je závislý, tak jestli pořád ještě je svobodný, jestli to jeho rozhodnutí je svobodný. A jestli tím pádem to, že ho my ho necháme se fetovat nebo něco takového, tak jestli opravdu můžete říct, že to je pořád jeho svobody. A pana Jocha jsem se chtěl zeptat taky na ty drogy, ale zase se musím vrátit k tomu kanibalismu. Vy jste říkal, že když to povolíte jako normu, takže vlastně tím vysíláte nějaký signál, že je to normální a postupně se tady začne žrát všichni. Ale nemůžeme podle té logiky postupovat i těch drog. Že vlastně, když povolíme něco, tak začnou všichni volit, ok, budou všichni zvolení, ale za rok budou všichni zvetovaný hraně. Díky. Já tady začnu, jelikož ta první otázka byla na mě. Myslím, že je nepochybné, že jako lidská svoboda není něco, co by na nás spadlo a zůstalo to s námi. Navzdory tomu, co budeme dělat, my se můžeme chovat nerozumně, my se můžeme ničit a připravit se o schopnost rozpoznat krásy svobody. Ale z toho nějak mě neplyne, že má existovat vládní program zdaní financovaný na zřízení ministerstva pro boj se drogovou závislostí. Myslím, že jediné, co z toho plyne, je, že lidé by měli těm, kteří jsou tak nerozumní, že se ničí, tak by jim měli se snažit pomoci. A měli bychom všichni být rádi, když se jim to podaří. Na druhou stranu, když ten člověk bude tak nerozumný, že ani na rady své rodiny a svých přátel nepřestane s tím sebezničujícím chováním, no tak pak už musí platit jenom to, že každý má právo zvolit si svou cestu do pekla. Je to smutné, ale žádné jiné, a možná jako lepší řešení jako ve svobodné společnosti neexistuje. Morální problém drogy je samozřejmě ten, který jste naznačil. U té první drogy člověk je plně svobodný. To plně svobodné rozhodnutí možná u druhé, třetí, čtvrté a tak dále. Ale u nějaké další už to není plně svobodné rozhodnutí. To znamená, já souhlasím s tou vaší premisou, že člověk postupně, pokud se nezastaví, může tu svobodnou vůli úplně ztratit. A to je problém, protože to je opět dehumanizující. Ale souhlasím na základě těch argumentů o zvážnosti, že minimálně u těch
slabších gap, to znamená těch méně silně návykových, lepší tolerovat to riziko, než proti tomu bojovat státní moci. Z důvodu, že státní moc to nejspíš zkazí nakonec, protože víme, jak stát funguje, ale i z toho principiálního důvodu té lidské svobody. Ale stále říkám, že to prudenciální rozhodnutí. V případě, že by nastala ta situace, já doufám, že by nenastala, minimálně u toho kanibalismu nečekám, že by lidé propadli této kulinářské chodce nějak dramaticky, ale nikdy to nikdy neví, ale kdyby nastalo v případě toho, že by tato situace hrozila, tak pak bych to vnímal jako epidemii, a u epidemii platí právo ostatních internovat, izolovat ty, kdo jsou nakažení bacilem. Ty lidé můžou být nevinní osobně, ale samotný fakt, že v sobě nesou nakažlivý bacil, to je jedno za tuberkulóza nebo ebola, nám ostatní, kteří zatím jsme nakažení, dává právo i internovat. Takže v případě šíření drogové závislosti, která ničí život, lavinovitě se šířící, myslím si, že ten zbylá část populace má právo je internovat. To znamená zamezit jejich styk s lidmi, kteří zatím jsou nakažení těmi drogami. Tady je problém hlavně i těch, kdo nemůžou dělat to svobodné první rozhodnutí. Můžou dělat jenom dospělí. Děti to nedokážou dělat. To znamená, myslím si, že máme právo chránit děti před těmi, kdo by jim nabízeli tu první drogu. Protože dítě není schopné racionálního vyhodnocení situace. Jak předpokládáme, že dospělí. A společenský konsenzus má učit, kdo je ještě dítě a kdo už není. My jsme se v této společnosti rozhodli, že je to 18 let. Je to arbitrární hranice, ale tak více méně plus minus, myslím si, že odpovídá realitě. Takže v takovém případě bych ano přistoupil k situaci jakési společenské internace na konkrétním území těch lidí, kteří už drogám dopadli. A aby se ta nákaza nešířila, tak u toho zbytku populace bych asi snížil toleranci určitě. Ale jsou všechno hypotetické otázky, ve kterých hlavní roli, ta hlavní role je presumpce svobody, té první svobody. Ale pokud se ukáže, že ty svobodné volby povedou k šíření toho, co bychom mohli nazvat infekcí, tak si myslím, že zbytek nenakažené populace má právo na sebeobranné opatření. Možná dodatečná otázka, jestli ona sebeobranná opatření mohou mít podobu toho státního programu, protože ona může existovat a my vidíme své 20. století kolem sebe infekce, rozšiřování, dobře míněných vládních programů, které mají tu společnost nějak léčit. A my nejednou zjišťujeme to, a o tom pan doktor hovořil, že ty všechny programy začínají žít vlastním životem. Ta vláda pak začíná fungovat úplně odtrženě od toho, co dobrého možná bylo původně zamýšleno. Čili ten nárůst státního paternalismu je stát jistý druh infekce, před kterým se musíme bránit. Dobrý den, Karina Franková, chci se zeptat pana Jocha na to, jaký paternalismus vlastně je ten správný, který jde, protože třeba v muslimských zemích je pro mě osvědčená metoda, například nedává všechno práva ženám, takže z jejich pohledu to by bylo OK, to tak nejde. Těžká otázka. Já jsem říkal na začátku, že jsou konzervatismy, s kterými nesouhlasím. A něco vedecí je například. No, otázka, co je v islámském světě nutné považovat za konzervatismus. Já se domnívám, že konzervativní islámská společnost je ta, jako je jordánská nebo malajzijská. Nebo marocká. Je islámská a je konzervativní v tom, že nějaké zvyky se udržují, ale žádné dramatické represe násilí. Vůči lidem, kteří se politicky proti králi neaktivizují, tam nejsou. To je něco, co si myslím, že bychom jako západ měli tolerovat. Takže toto já považuji za islamský konzervatismus. Toto jsou islamisté, to jsou radikálové a ideologové. To je islamský radikalismus. No a proti tomu, jak jsem řekl, tak trochu jsem. Tak. Já bych měl, nebo požádal bych, trošku mi chybí přece jenom jakýsi střed, se přiznám. A myslím si, že to je trošku taky chyba pravice, konzervativní a liberální, že ten střed vlastně umožnil levici, že málo produktivně, málo atraktivně spolu diskutuje liberálové a konzervativci napravo a vlastně tou ofenzivní silou nejenom nás je prostě ta levice s tím katalogem nových a nových práv, a kterým se vlastně nečelí.
Ale můj dotaz je na polemickou věc, a to je teda vnímání nebo pohled na, na rozum. Na tu stránku rozumovou, na schopnost třeba řešit právě politické jiné problémy nějakými racionálnějšími konstrukcemi, ta přece jenom liberální, já jsem spíš liberál, že věřím v to, že určitá míra pokroku daná novými znalostmi a informacemi prospívá svobodě. Takže bych požádal váš pohled na to, v čem vlastně ty vaše názory, jak vnímají rozum a jeho rizika nebo jeho přínosy pro ty vaše ty dva základní politické směry. Děkuji. Já rozumím otázce, jenom myslím, že bude následovat nějaký zásadní střet zrovna v téhle oblasti. Už kvůli tomu, že takový sekulární myslitelé, jako třeba Friedrich August von Hayek, nás učili a nám nabádali k té opatrnosti a varovali před tou namyšleností, že můžeme všechno pochopit všechno naplánovat a naplánovat složitější systémy, než si vůbec umíme sami představit, nebo jsme schopni rozumět. Myslím, že liberálové byli od počátku lidé, kteří jaksi argumentovali ve prospěch jako racionálního argumentu, ale v tom kontextu společenských institucí, které řada z nich mají povahu nejrůznějších spontánních řádů, tedy že se nenacházíme ve vzduchu prázdnu. Ti liberálové nebyli ti, kteří by chtěli jako zrušit minulost a naplánovat všechno znovu, ale odkazovali na společenské instituce a navrhovali jejich případné reformy. Ale vždy tam byla ta opatrnost a my jsme to s tím naším přesvědčením, že všemu rozumíme, nepřehnali. A teď možná pan doktor Joch ukáže, jestli má nějaký konzervativní argument, který bude principiálně jiný. Ne, nemám, já naprosto souhlasím. K té vaší první poznámce, že tady není zatím moc velký střed, ano, je to pravda, protože když se podíváte na reálnou situaci dnešní společnosti, tak konzervativci a klasičtí liberálové jsou si tak blízcí jako socialisté a komunisté, nebo feministé a fašisté, to znamená velice blízcí. To znamená, jako kdybychom měli každý z nás jiného oponenta, co by byl hlubší, takže se nemůžete divit. Já jsem se snažil, protože předpokládal jsem, odhadnul jsem, že většina publiku budou klasičtí liberálové. Jsem se snažil konzistentní aplikací vašeho přesvědčení na krajní situace vás přimět k tomu, že nebudete ideologicky věrní, ale že couvnete trošku. Že za určitých okolností zkušenost nebo opatrnost vás přiměje zařadit tu zpátečku. Takže nenásilí nenucování fajn, ale někdy je to nutné pro účely obrany. Nezakazovat konsenzuální vztahy mezi dospělými fajn, ale pak může být krajní situace, kde byste si měli tak trošku vát. Já se domnívám, že možná by ta diskuse nemusí být tak nutně teoretická, ale mohla by být více praktická. Ale ještě předtím, než uvedu praktický příklad, role rozumu je ta, že přirozený lidský rozum má pozici aristotelská. Znamená, přirozený lidský rozum, jeho správné použití je schopno rozpoznat principy dobra a zla. To, čemu se říká přirozené právo, nebo jeho konkrétní aplikace přirozená práva. Ta úplně základní, na to přijdete rozum. A tady je role rozumu, a pokud nějaká tradice, nebo zvyk, nebo předsudek popírá přirozené právo, přirozená práva, tak přednost má mít to rozumem poznané přirozené právo před tradicí. V ostatních věcech, které nejsou takhle principiálně zásadní, tradice, opatrnost, snaha nezasahovat úplně do všeho a nechat ten vývoj nějak spontánně plynout je lepší, než rozumem zrušit kalendář a zavést racionální kalendář, ať už jakobinsky nebo změny času z letního na zemi nebo opačně. No a k těm praktickým otázkám, já si myslím, že kdybychom mluvili méně teoreticky a zeptali by se, co je problém dnešní společnosti, tak já bych například řekl, že těch zápasů je spousta. Ale jedna z těch praktických zápasů, které vidím jako konzervativec, je to, že socialisté zavedli welfare state, což je proti lidské svobodě, byť z dobrých důvodů nebo z dobrých záměrů to zavedli, ale menší lidskou svobodu a zároveň vytvořili kastu lidí, závislých na státní moci, kteří už nejsou svobodomilovní. A zároveň rozvolnili institut rodiny, že rodina už nebyla jakousi
jednotkou ekonomické své pomoci, to, že nebyla nutná, protože každý člověk, ani muž nebo žena, nebo i dítě, se mohl oženit a vdát se stát a nemít nikoho jiného. A vedlo to k kolapsu rodin. A kolaps rodin vedl naopak zase k posílení státní moci, která rozděluje rodiny, chrání děti proti rodičům, manžele proti manželkám, nebo možná i opačně, a tak dále. Prostě interferuje tam, kde státní moc ještě ne před 100 lety, ale před 60 lety, ještě vůbec neinterferovala. A domnívám se, že to je velký problém. To znamená porazit přímo čelně, politicky, lidi, kteří už jsou drogově závislí na státu, je velice těžké. Zdá se mi, že praktičnější cesta je snažit se opět obnovit ve povědomí ideál stabilní rodiny. Protože lidé žijící v stabilní rodině, ať už jako dospělí nebo děti, budou nakonec prakticky méně závislí na státní moci. Uvidí, jak státní moc je popruzuje, jak popruzuje děti ve školách a dospělé různými ideologiemi a politickými ultrakorektnostmi a tak dále. A pak se stanou dále liberální. Takže já jako konzervativec bych řekl, že pokud chcete prakticky větší svobodu ve společnosti, to znamená menší roli státu, tak snažte se hájit ideál stabilní rodiny, jakožto nějaké jednotky, která se bude bránit proti státní agresi. Jako jednotlivec bude na státu závislý. A když máte vlastní rodinu, tak máte prostředí, ve kterém si můžete v tom základním být vstříc a nepotřebujete pana ministra Nezbíra nebo paní ministry Marksovou Tominou, aby vám řídila vaše život. Tak liberalismus se často podsouvá, že je to obhajoba toho jednotlivce jako nějaké jednotky, jako toho atomu ve společnosti a že tím pádem liberálové nemají pochopení pro takové věci, jako je rodina, jako je společnost, jako je komunita. A což je, myslím, jaksi výtka, které mnozí věří, zvláště oponenti liberalismu, ale jako žádný klasický liberál ani libertarián tak to argumentovat nebude právě proto, že chápe, že jak mocný je stát a že potřebuje nějaké protiváhy a že v okamžiku, kdy zůstane jako člověk sám proti té státní mašinérii, tak pak jako není pochyby, kterým směrem se bude přesouvat moc. A proto liberálové v tomto by vždy byli pro dobrovolná uskupení a přirozené vazby, ať už je to rodina, ať už je to město, ať je to komunita, ať je to národ. Čili v tomto, co si myslím, nějaký jako zásadní principiální rozpor nebude do té doby, dokud bychom si ten liberalismus nezadefinovali jako ty chudáky, izolované jedince, kteří stojí a čekají, jak moc si budou užívat svou svobodu a budou postupně smutně zjišťovat, že nic takového nemají, protože ten stát je postupně o tu svobodu okradl. Tak já jsem Tomáš a chtěl bych se vlastně zástupců jednotlivých směrů zeptat, jak byste řešili a zda vůbec vidíte nutnost řešit nárůst populace na Zemi a nejenom vlastně omezit tak prudký růst, ale i třeba se dostat do toho, že ubývá populace, což je asi možná to rozumné. K tomu by třeba ten dobrovolný kanibalismus mohl napomocit. A zároveň třeba jsem se chtěl i zeptat na názor na eutanázii a vlastně tím statutním souvisí i potraty. A kdyby začal nárůstem populace, já myslím, že z málo lidí si uvědomuje, že problém dnes je opačný. My žijeme v době, kdy nám celosvětově klesá počet narozených dětí. Jiným slovy, že se dostáváme do situace, kdy společnost tu budou stárnout a mnohé z nich, jako například Čína, pravděpodobně zestárne dřív než zbohatne, což bude naprosto unikátní jev, který může mít netušené dopady rozměrů, které si ani neumíme představit. Že je to bytí na poplach nárůstem populace a nedostatkem přírodních zdrojů, že to se
jednoznačně ukazuje navzdory problémů s kvalitou životního prostředí na různých místech, takže by si lidé, ti, co trochu se orientují v číslech a dokážou si představit dlouhodobé trendy, tak to vidí prostě obráceně, ale je to naprosto irrelevantní obava, protože svět řeší, jak jsem řekl, pravé naopak. Já mám přesně ten samý názor. Jste říkal, jak máme řešit nárůst populace? To je zajímavý mýtus, že země je přelidněna. Pokud bychom tvrdili, že země je přelidněna, museli bychom mít nějaký optimální počet lidí, který by měl na Zemi kouli žít. A když bude více, tak pak je země přelidněna. A jaký je, prosím vás, optimální počet? 6 miliard, 7 miliard, 27 miliard, 1 miliarda? Kdo to určí? A kdybych byl cynik a neměl by morální zábrany, a vy jste mi říkal, že se domníváte, že země je přelidněna, tak bych vám řekl, no tak spáchejte vlastně exitus, že můžete pak něco udělat velký přelidněna. Ale to ani by bylo konzistentní. Ale tak to není. Prostě lidé jsou schopni, právě protože lidé jsou tvořiví, jsou schopni spolupracovat a za svůj život vyprodukovat více bohatství, než skonzumují, než spotřebují. To znamená, tvořivý element nebo faktor člověka způsobuje, že čím více lidí, to neznamená, že bude větší bída. Naopak, může být ještě větší blahobyt, větší bohatství, protože bohatství je produkt lidského umu, lidské práce. Takže já nevidím problém s předtím. Vidím problém přesně ten jako pan profesor Šíma, že jsou společnosti, kterým chybí děti a budou mít velký problém. Čína, ale i Evropa částečně. Já jestli mohu jenom ještě drobnou ukázku toho, co si vlastně přejí lidé mají mít volbu, tak Julian Simon, slavný autor, který se zabýval právě problémem nadměrné populace, říkal, podívejte se, kam se lidé stěhují. Lidé se stěhují z těch málo zalidněných venkovských oblastí do měst, protože jim nevyhovuje ta vzdálenost k jiným lidem v těch venkovských oblastech. A de facto my dnes zažíváme to, že, a teď nemusím zmodit dobře to číslo, ale že 97% povrchu lidského zažívá depopulaci. Lidé se stěhují do měst, protože tam je dobře, mají život takový, jaký si přejí. Tak máme prostor pro poslední Můžu jenom ještě doplnit? Protože sice lidé samozřejmě chtějí víc lidí, s tím já plně souhlasí, ale jednak jsou tady lidi, kteří tady vlastně jakoby žít nechtějí, což třeba já nejsem, proto exitus nemusím jakoby páchat. Jako místo těch lidí, co třeba byli ve vesnicích, tak se staví, já nevím, jak jsou to továrny, nebo pole, nebo pastviny a další věci, které vlastně napomáhají těm lidem, nebo dopomáhají jenom k nějakým přežitkům, které nepotřebují. A vlastně je určitě silná na produkce jako velké většiny věcí, které se na světě produkují. A to možná by mohl být ten problém. Já myslím, že tady se nám opět nepodaří vyprodukovat žádný spor, tak i ještě eutanázie a potrat, tak to je konečně téma, kdybychom mohli mít nějakou kontroverzi a to bude asi poslední otázka, tak ten nás zbývá čas. Kdybych chtěl použít ekonomickou terminologii, což samozřejmě není stoprocentně jisté, že to je jako přípustné při této diskusi, tak bych o eutanázii hovořil jenom jako o jistém efektu dělby práce. Že v okamžiku, kdy člověk má právo odejít ze světa a tím pádem sebevražda není trestná, tak eutanázie je jenom to, že já se necítím podobně, jako se necítím být specialistou na šití bot a najímám si služby ševce, tak si najmu služby někoho, kdo mě pomůže dosáhnout toho, v čem jsem se rozhodl. A opět, kdybych tu debatu bychom měli překlopit do té diskuse o legitimním použití síly, já se nedomnívám, že ten, specialista, který poskytne tuto službu, by měl čelit nějakému trestnímu stíhání a kdyby skončit ve vězení jako nějaký kriminálník, protože on nespáchal
žádný násilný zločin. Bílá náboženství a etické systémy, které připouštěly sebevraždu, dokonce za určitých okolností to doporučovaly, a byly ty, které raději sebevražda, než padnout do rukou hanební. A byly ty, které to odmítaly. Já mám svůj morální názor, který není podstatný, je názor, co by měl dát stát. Já si myslím, že sebevraždu by neměl trestat. Vím, že za první republiky byl pokus o sebevraždu trestný. Nevím, jaký byl trest, jestli je trest smrti. Za panu jsou neúspěšnou sebevraždu. Já bych sebevraždu netrestal. Takže když někdo to chce udělat, tak kapsle jednou nebo pistoli s jedním nábojem. Vůbec něčeho dobrého, tichá místnost. A tak by ho pak nenašli do těch pobytek. Jedině požadovat tak slušně od toho člověka. Ale eutanázie je něco jiného. Eutanázie, mám dva důvody proti povolení eutanázie. První je ten, že tady ten druhý člověk, ten, který zabíjí. A tady je zabití, záměrné umyslné zabití nevinného člověka, být na jeho žádost. Mám už pochybnost, že má někdo právo zabít jiného nevinného člověka. Zabít jiného člověka, například padoucha, který vás napadne v sebeobraně, to je jasný příklad. Ale zabít jiného nevinného člověka, byť o to žádá, no, to nevím. Pokud opustíte princip, že nevinného člověka nikdy úmyslně nemáte zabít, tak nevím, kdy se zastavíte a právě nový argument, takže se to musí. Kdyby to bylo případně slovo, to znamená ten štěný svah. Původně u eutanázie se uváděly tři podmínky, to znamená na vlastní žádost, nevyléčitelně nemocných, ve velkých bolestech. Kdyby to takhle zůstalo, asi bych nebyl za trest pro nikoho. Ale zkušenost těch zemí, které legalizovaly eutanázii, ukazuje, že všechny tři podmínky se postupně opustily. Nevyléčitelně nemocných není nutná podmínka, stačí, aby člověk byl nemocný a trpěl bolestí. Druhá podmínka, aby tebe bolestný, není nutná, pokud je nevylečitelně nemocný, být netrpí bolestný. Na vlastní žádost ne, pokud je to dítě a rodiče rozhodnou eutanázii. Takže praxe už ukázala, že všechny tři podmínky, nevylečitelně nemocný, na vlastní žádost a ve velkých bolestech se dodržely. A proto z těch prudenciálních důvodů se proti legalizaci eutanázie. Potraty, můj názor je ten, že neexistuje žádné právo na potrat. Je to člověk před narozením, to znamená z hlediska přirozeného práva, neexistuje právo na potrat. Přesto je to praxe, která existuje. A proto přichází prudenciální úvaha, co s tím. Pokud je potrat věc veřejná, jako v nemocnicích státních, myslím si, že je tady právo to regulovat. Pokud je potrat věc soukromá, to znamená žena si vezme pilulku, kterou si koupí, polkne ji a zabije své dítě, já s tím nemůžu nic dělat, ani s tím nechci dělat, protože je to soukromí. Takže ve veřejném prostoru se domnívám, že stát má právo potraty regulovat. V soukromí, pokud odpadá instituce doktora, nemyslím si, že stát by měl do toho zasahovat z těch potenciálních důvodů, že stát, který se vláme do noci do bytu a kontroluje, co dělá žena, prostě stát monstrum. Takže jako menší slovy v této potraty toleroval, být na teoretické úrovni, budu vždycky hájit princip, že žádné právo nepotraty existují. Tak aby úplně poslední dotaz a pouze pokud myslíte, pravda, že bude nějaká kontroverze. Už žádné kontroverzní téma jako kanibalismus nebo feminismus. Já bych se chtěl zeptat vlastně na strašně jednoduchou záležitost, která by mohla spousta liberálů strhnout ke konzervatismu. Jaký je reálný konzervativní recept, jak zastavit růst státu? Jaká je odpověď na socialistické tendence potírat tu osobní svobodu a tak dále, protože ten liberální recept víme, je to změna. A jaký je ten recept vlastně konzervatismu? Je, není jeden, je několik. Jeden z těch receptů je toto, prostě akademická půda, diskuse, přesvědčování, ten základní, co může dělat každý. Druhý recept politický je vyhladovět bestii. To znamená snižovat daně. Snižovat daně a stát nemůže dělat mnohé věci, které dělá. A
přesvědčit voliče, že výpravní sredstva jsou zbytečná, některé agentury jsou zbytečné, a že je lepší ty peníze přímo to spojit s tím, vyčíslit, kolik stojí ročně tato agentura, kolik je to z vašich daní, dáváme vám ten dobyl, to zrušíme a ty peníze vám vrátíme všechny každý rok. To znamená politický boj, a ten třetí je prostě institucionální, to znamená vytvořit ve společnosti klima, ve které lidé sami budou odmítat závislost a stát, to jsem vám řekl, to jsou stabilní rodiny. To znamená změnit kulturu společnosti, ne ideál, nějaká celebrita a tak dále, se fotí a tak podobně prostě. A ještě mám morální kázání o tom, jak je proti rasismu a životě nic dobrého neudělala. Pod celebritou rozumím i muže, používám generické feminy muže. Autorita celebrita, musíme být četrově politiky. A naopak lidé, kteří poctivě vychovají své děti, nejsou pijavice, nepotřebují peníze jiných, tak ti to mají mít poučování nějakou, nějakým zpěvákem nebo dárečním kejklířem. To je prostě absurdní situace kulturní. To znamená měnit kulturní klima ve společnosti. Tak pak proč slušíme, než si nic říct, zdá se, že souhlasí. Měníme, proto jsme tady, takže zase by nebyla kontroverze. Zase by nebyla kontroverze. Zdá se tedy, že kromě eutanázie a kanibalismu jsme za více jak hodinu a půl nenalezli žádná témata, ve kterých by naši řečníci nesouhlasili. Bohužel už nemáme více času. Já myslím, že pokud naši řečníci budou mít ještě, nemají žádný večerní program, tak možná mohou pokračovat neformálně, ale to nemůžu za ně slíbit. Já vám každopádně poděkuji našim řečníkům, panu doktoru Jochovi a panu profesoru Šímovi, poděkuji Students for Liberty a Cedro institutu za krásné prostory a ještě bude následovat technická pozvánka. Dokonce pozvánka pouze na pátek 22. dubna, kdy tady v těchto místnostech budete zahajovat další ročník Pražské konference politické ekonomie. Budeme tady mít dva významné americké představitele klasického liberalismu. Bude tady pan profesor Mario Rizzo, který je profesorem na New Yorkské univerzitě. Bude tady Mark Pennington z King's College z Londýna a bude tady Benjamin Powell, profesor z Texas Tech, všichni lidé, kteří jsou krásně rozkročeni společenskou vědně, jakkoliv ekonomové, tak přesahy do politické filozofie. A když jste chtěli pak přijít i v sobotu, tak to už je nějaký drobný poplatek, ale bude tady v těchto prostorách probíhat celodenní, v těch veřejných pátečních přednáškách celodenní diskuse v panelech. Máme tady asi 30 řečníků, možná z 15 zemí světa, témata velmi široká, od kryptoměn po historii, případně dějiny ekonomického a politického myšlení, opravdu zajímavý vystupující a na jedné straně výrazní profesoři, na druhé straně mladí doktorandi, takže když tak se podívejte na web a máte chuť, tak přijďte. A děkuji, že jste přišli dneska. Vám za to, že jste přišli, za to, že se ptali, a pokud ještě budete chtít pokračovat, tak já myslím, že pánové vám budou k dispozici a zároveň se budeme přesouvat do restaurace u Balbín, takže kdo má ještě chuť na pivo, tak se k nám může přidat. Děkujeme.